Naše filmy nepotřebují jistě žádné komentáře, ale přeci jen pro upřesnění. To je Standa, který chlastá sladkou medovinu, kterou lze za 1 korunu koupit jen zde. Košice, hlavní nádraží. A to jsme již na místě. Malé nádraží. Odjíždějícím vlaku jsme zapomněli spoustu zavazadel, jako například magnetofon. První túra, která vedla na jih této krajiny směrem k maďarským hranicím. To je Standa, který honí drobného brouka. A to jsme již na kopci, k letoucí stráně. Odkvétají nám právě hluhové keře, plné těch malých drahokamů. Sbíráme zde mnoho brouků, například kozlíček Neodorcadion bilineatum a krajník Callosoma sycophanta jsou pravou vzácností. Skalní masiv, který lemuje tuto krajinu, pod ním vidíme Standu. Při sběru střevlíčků, cimindisů, chléniů a pterostychů. Standa směřuje k Rákosovému jezírku, kde se chystá sbírat rákosové střevlíčky. Přesunuli jsme se na další lokalitu ve Vysoké Primorave. Standa při sběru hnědých alekulidů, kteří se drží trávy. Když tě dělá dobře, tak zadek napráskat, medem tělo potřít. Pouště vytvořené lidskou rukou vodily podklad k těmto vskutku zajímavým záběrům. To člověk zápasící s žízní a se smrtí. Tančit na boso, jen se prohnout v kolenou, hlavou otočit, ty jsou ale pěkný,
tak to nechce klid. Na tenhle ten Big Beat. A je to vítězství pravěkého člověka nad obřím párátkem. Standa ukazuje na larvy tesaříka zavalitého. A pak se milovat, tak pojdem si skočit a tělo rozpálit. Larvy i jedl. Další pěší túra k troskám hradu Borinka, též dříve nazývaného Pajštún. To již vidíme samotné okolí hradu, plné dubových lesů a hvozdů. Z hradu zbylo opravdu jen velmi málo. Několik kamenných zdí, z kterých se zachovaly jen hliče. Zakončení denní expedice bylo na jižní Moravě, v parku na zámku Lednice.